Tak čaute ľudia, vítame vás tu. Asi radšej pochcela, alebo radšej pochcávaš? No pochcáva úplne všetný. Ani jedno? Ja práve, že povieš obidve. Ale akože ja to mám rád, mne to nevadí. Ale na ksich ne, to by mi nebolo príjemné. Veľa nie, bez pršia nebo i v posteli. No akože v posteli to je na piču však, lebo akože nikdy som to v posteli nerobil, ale tak to by si mala cel postel odmočiť a to sa mi moc nepáči. Musíte tam dať nejaký giliťák. Po celé bytie a budete biehať po bytiach. To sa asi stačí z prchy alebo... Ty penízky tam ale sú bomba. Ta ruka do strany to tam ako nebylo zatím nebo? Ty neznáš penízky? Praktiku? Sexuální? Ne. Tak si typni, co by mohli byť penízky? Tak to robíš v tej piči. No ale ne, tam jenom. A jednou rukou v ryky. Yes. A okej. Ale neříkej, že neznáš penízky. Ty dáš normálně palec do kůň, ukazovák do pr***, vole, už to cinká, ne, vole. To mňa viac baví šokr. Šokr. To nikto nečakal, že? Tomu nemůžu věřit. Torime. Interrimo ad appare. To prostě vyletělo, vole. To hovno? Hovna sme hubili taj pravidelne, ale toto nebolí to. Forgis, pořádne sa rozdejchej, musí to byť fakt čistý. Už počuť mojo. Wow. Jak nic. Poď, poď tu dovej. Umr to tak ako... Co tak chceš? Je to na každý? To je pro Tomáše. Ne. Jo, když ty kámo, to máš malinké úplně kámo. A nikdo se nechce. Oni ty lidi to tam... Ne, hodina. Tam kráně. Já si pak dám. A is for... G is for... Gangsta ty koko. H is for... Hej, tu šoku! Ne, to ale... Nic, kdybych měl suspenzor, vole, tak už ho už... Pičo, vole, pičo, to je zase téma, more, vole, pičo, vole. Piči, more, vole, včera proto... Teď mi řekněte, kolik mu museli dát, aby tam ze sebe udělal takovýhle čuráka. Ale jemu to nevadí, jeho sebeúcta je tak nízko. Já taky myslím, že to. Teď mi třeba přišla fotka, prostě z ničeho nic týpek mi poslal, že takhle fotku před zrcadlem a tam. My job. Nebo teď mi přišla nabídka, že jestli bych nechtěla dělat submisivní čubičku za 200 000 měsíčně, ale muselo by to být velice diskrétní. A to už děláš. Hele, to jsem se chtěl zeptat, jak tohle to jako funguje tady tohle, jaký to má význam? Žádný. To je estetický, podľa mňa. Akože... To je dobrá. Ja mám plochou hlavu tady, čum. No ja sa tam si kdo si spoložím pinko vždy. Tak? To mám takovou, že... Ty ne, ja tam mám, že... Ja tam mám pek plochou. Petr má taký plochou? Co? Kybla? On má normálne, že... On má do mínusu, on tam má dieru, večerom mínu. To máš. Pojďme stav, pomáhne. Mě naučil Berťák, když je takový ten, že dáš takhle ze zhora, takže... Verune, řekni mi, komu ty dáš loktem ze zhora. Mravcovi. Pojď klidně psovi. Verune, názor na kudrnatý vlasy, je to red flag? Základ je plešatý týpek prostě. Každopádně kudrnatý vlasy... Ty jsi kudrnatý, no tak to je no, red flag. Jo, ale zase taky jsem měl holou hlavu, víš co, v jeden moment, nebo a jenom chci říct, že prostě si myslím, že kdyby třeba Gnosis se teďka rozhodl, že prostě... Si dá, zasadí si vlasy. Že bych chtěl žít takový jako víc nature life, že by... Bomba. Představ si, že on by chtěl být jakoby víc zarostlej, chodit všude bosky. Být jakoby ekoboj, víš co, prostě a tohle. Ty mi nudí. Čo, když to nedáš, tak budeš muset být 4 minuty v plenku. 3, 2, 1, let's go! Hey, that's pretty good. Super stream. Divím se, že nesní. Ale to už nevadí na tom, že vyšel nový lift.
nejlepší chutí. Tropico Breeze. Damn. Chutná jako multivitamin. Sergej!